pokusme se vyhnout banalitám, takovým těm frázím, které se při podobných příležitostech používají. Odpovězte mi na otázku, proč vlastně investovat. A ptám se jako zástupce těch, kteří zde sedí, to znamená, nechci nikoho ani přecenit, ani podcenit, řekněme věková skupina 19 až 23. Mám pravdu? Je někdo výrazně pod nebo nad a cítí se uražen přímo, či ohrožen tím, co jsem řekl? Ne? Je to na vás. Miloši, začne. Jo, tak děkuji za slovo. Já jsem se trošičku nad tím zamýšlel. Je to o tom, že jsem si říkal, proč vlastně investovat, že je to docela dobrá otázka v tom smyslu, že za posledních 10 let jsme tady měli jednu krizi za druhou. A je to od geopolitických krizí, válečných konfliktů, válka v Iráku nebo válka v Afghánistánu. A vlastně potom různé finanční krize, od té hypoteční pád Lehman Brothers, a potom i do budoucna další dluhová krize a tak podobně. A člověk si říká, jak v takovémhle prostředí může investovat, a pak jsem si nechal vyjet k tomuto datu graf MSCI World, což je akciový index, světový akciový index. A tamto zhodnocení bylo za posledních 10 let zhruba 65%, což je cirka 5% per annum zhodnocení za posledních 10 let. A v podstatě to je ta odpověď. Každý drobný investor chce uspořit svoje peníze, dělá to kvůli penězům, aby měl různé rezervy, aby si splnil svoje finanční cíle. A na finančních trzích to může dokázat, aniž by tomu věnoval nějaké extrémní úsilí, extrémní čas, sledoval finanční trhy každý den. A to si myslím, že je úplně hlavní důvod. Pokud jde cestou prostředníka, musíme zdůraznit. A pokud obchoduje sám, tak by asi měl sledovat trhy denně. Jasně, ale měl jsem za to, že se jedná o drobné investory, který prostě si chtějí nějak uspořit prostředky na to, aby měli určité rezervy a mohli třeba si splnit své cíle. Do budoucna určitě čeká vás řady z vás koupit bytu, což tady v Praze zrovna není levná záležitost, takže v řadě těch běžných případů je to skrze podílové fondy a to znamená vybírat jakoby aktiva, která jsou efektivní na překonávají dlouhodobě inflaci a tak podobně. K tomu se určitě dostaneme, k těm rozdílům investování na vlastní triko, abych tak řekl, potažmo přes prostředníka. Vy jste začal koupí bytu, to je poměrně ambiciozní. Kdo tady uvažuje v tuto chvíli už o koupi bytu? Nebo případně byt má? Jenom tak, abych viděl, co konkrétně třeba zvažujete, nebo proč jste sem přišli. Nikdo? Budete najímat až do skonání věku, nebo minimálně až vám bude 30 a pak děj se vůle boží. Super. Trošku možná jenom doplním. Myšleno bylo zejména třeba i hypoteční financování, kdy v současnosti vám nikdo nedá 100% hodnoty LTV, to znamená té nemovitosti, a musíte vstupovat aspoň s minimálním kapitálem 300-350 tisíc, abyste hypotéku vůbec dostali, takže ono to není jenom... Kdo má 350 tisíc, se ptát nebudu, když mě to zajímalo. Tak, Aleši. Vás by to určitě taky zajímalo, určitě. Potenciální klient, ale možná se k tomu dostaneme někde ke konci. Teď stejná otázka na vás. Já nevím, proč investovat? Já nevím, jestli se vyhnu teda prázdným frázím a kliše, ale určitě... Napsal jste o tom celou knížku, tak z toho vyberte něco. Tak to jsou nějaký kliše hlavně, ale tak určitě to lepší, než ty peníze propít, že jo? A každopádně taky možná menší kliše, ale když začnete brzo, tak taky využijete prostě naplno ten efekt vlastně reinvestice výnosů, že když si budete kupovat nějaký portfolio, třeba v nějaký malý částce formou fondu, který reinvestuje dividendy, tak když začnete ve 24, tak do důchodu jdete v 60 plus minus 7, takže za 43... No, tak 75, ale... No dobře, takže za 40 až 50 let, oni si vám ty výnosy jakoby nastřádají, ono nenadarmo vlastně jedna z biografií Warrena Buffetta se jmenuje Snowball, sněhová koule, že, kde to vlastně je přesně o tom, jak využil tohleto. Takže já si myslím, že není, a priori neříkám, že byste měli všichni investovat, ale to samozřejmě individuální, že jo, jaké máte
cíle a potřeby, když si chcete koupit nebo když chcete financovat letenku na studia někam do Austrálie, tak tak jako je není levná záležitost a konec konců, ale vlastně to taky je investice, že do nějakého lidského kapitálu. A takže neříkám, že všichni musíte hnedka začít kupovat akcie nebo fondy nebo něco, ale ten efekt toho času a toho složeného úročení nebo teda těch reinvestičních výnosů si myslím, že není zanedbatelný, jenom taková perlička. Možná taky můžete, čím vlastně díl budete investovat, tím víc budete mít šance na to mít trošku štěstí. Peter Lynch, jeden ze slavných portfolio manažerů historie, tak začal investovat taky při vysoké škole a v rámci nějaké seminární práce analyzoval akci, teď mi vypadlo to jméno, byla to nějaká malá aerolinka. A on to nějak jako analyzoval pro tu seminárku, pak se mu zdálo, že ta firma je dobrá. Tak si ji koupil a jako ze svých vlastních peněz a nějak jako to chvíli to něco dělalo. Pak došla válka ve Vietnamu a ty aerolinky dostaly vládní kontrakt na transport vojáků a materiálu do Vietnamu a ty akcie stouply asi 10x okamžitě. Takže měl prostě štěstí, no. A díky tomu, že začal brzo. Vy jste zmínil jednu poměrně zásadní věc, Aleši, a to je v podstatě takové to rozdělení mezi investice tak, jak je chápeme, to znamená nákup konkrétních nástrojů nebo produktů a investice do věcí typu vzdělání, možná i zážitky a tak dále. Jde to vůbec nějak kvantifikovat, kolik by člověk měl směřovat tím prvním, do té první kategorie, kolik do té druhé, nebo existuje nějaké minimum, které byste doporučil už teď, že by studenti v té věkové kategorii, kterou jsem zmínil, měli začít odkládat stranou, respektive investovat do těch akcií, podílových fondů, čehokoliv jiného, bytu, bydlení? Tak to je dobrá otázka, no. Jak to začínalo třeba? Dneska, já jsem teda hodně investoval do toho lidského kapitálu z začátku. Přiznám se, že během školy jsem toho teda moc neinvestoval, no. Takže já jsem to spíš propíjel. Kovářová kobyla chodí. Přesně tak, no. A tak já jsem se pak poučil ze svých chyb, takže. K tomu se dostaneme. Ale tak jako ono investovat jde, my jsme tady teda oba jako zástupci nějakých, jako řekněme, retailových investic, investovat jde do fondů od 500 měsíčně, takže já si myslím, že tu 500 v podstatě jde najít v každém věku a měl by najít každý. A jako ten poměr, já nechci to nějak a priori hrotit, že by všichni měli investovat do akcí a začít prostě tradovat ve 24. Konec konců i ten lidský kapitál, ty různé prostě kurzy a cesty a vzdělávání taky něco stojí a když to berete jako investici, tak klidně jako naprostou většinu těch výdajů směřujte do toho, jo. Já s tím nemám problém. Konec konců, já tady, když už tady jsem, tak ještě lehce zpropaguju CFA Society Czech Republic, jejím jsem PR manažerem a tak zkoušky CFA, to znamená zkoušky na finančního analytika, taky nejsou úplně levná záležitost, takže taky, když začnete někde třeba v 5. ročníku s těmhle zkouškami, tak taky na to budete třeba nějaký kapitál. Mimochodem teda pro studenty jsou k dispozici stipendia, takže jděte určitě na web, podívejte se, jaké jsou možnosti. Přemýšlí o tom tady někdo? Žádná ruka. Nikdo? Nikdo. Nikdo se tím nechce živit? OK, třeba změníte názor. Pokračujte. Pardon. No, to je všechno. Jenom, to je všechno. Okay. Co vy, Miloši, jak jste třeba začínal vy? Podobně jako... Úplně podobně jako Aleš, no. Já v podstatě, než jsem nastoupil do práce, řekněme na plný úvazek a to bylo shodou okolností broker, tak jsem o investování tolik neuvažoval, říkal jsem si, že budu tak spořit maximálně přes stavební spoření, možná něco do fondů. A je to o tom, no, je to o tom, jaký máte disponibilní kapitál, to o tom nějakým způsobem začít, protože to je docela důležité i proto, abyste se naučili to, jakým způsobem finanční trhy fungují. Jo? To znamená, abyste si odžili nějakou kolísavost na těch finančních trzích, co jste schopni ustát, co ne. A to je možná dobrý začátek právě, kdy vás ještě netíží nic jako hypotéka nebo děti a tak podobně, což je docela potom riziko se pouštět do nějakých otevřených investic agresivnějšího typu. Takže je to děti i o zkušenostech. Děti jsou sami o sobě vysoce volatelní investice, pardon, že přeruším. Děti jsou vysoce volatelní, možná bych to, tečka. Takže je to o tom nabrat nějaké zkušenosti do začátku a víceméně se tím nestresovat a začít nějakou 500, co má každý skoro a ono to časem přijde.
Berete to, pánové, jako chybu teď při pohledu do zpětného zrcátka, že jste nezačali dřív, nebo to zase taková chyba, tragédie není? Tak kdyby chyby, no určitě, kdybych začal pravidelně investovat, už když jsem nastoupil na školu, což teda je dřív, než to vypadá, jako z mého možná zjevu, tak, tak bych dneska už měl ten kapitál samozřejmě větší, než mám teď, no, to je bez pochyby. To je poměrně obecně, zkusme to kvantifikovat pro zajímavost. Jaký je rozdíl, bavíme se, říkám, zkusme a kvantifikovat. Jaký by byl rozdíl těch 5 let ve vašem věku, 4 let? To těžko říct, no tak zase při té škole jsem ten disponibilní příjem neměl zas tak velký, no, takže jako, ale tak jako nějaký řádově vyšší desítky tisíc určitě bych byl za ty roky byl schopný naspořit, co jsem tehdy rozfofroval a propil, no. Takže jedna hodně pěkná dovolená, jinými slovy. A tak zase jsem cestoval a to jako. Takže jste si ji dopřál tehdy. Jo, jo. Jasně. Ptal jsem se na chyby, respektive jestli tohle byla chyba, takže to zahřívací kolo, který máme skoro za sebou, zakončím otázku na vaši největší chybu dosud, ve které jste se poučili a ze které možná se poučí dnes přítomní dámy a pánové, nebo přítomné dámy a přítomní pánové, nemusí opakovat. Tak asi taky, kdo si tím neprošel, taky jsem se pokusil nějaký spekulativní obchod. Říkal jsem si, tady ta investice trošku spadla, no tak to už jako nebude padat dál, to už se odrazí oden dá, no a tak jsem to koupil, ono to pak ještě spadlo dál a už se to jako moc neschopilo. Podotýkám, že to nebylo to NVR-ko teda, naštěstí. Ani Orko. To nebylo v poslední době. Ne, nebylo to v poslední době. NVR-ko si teda koupil jeden kolega, se kterým jsem skoro dokonce dělal ty zkoušky CFA. Ten si to koupil nějak jako před 2 lety a tohle jsme to u piva řešili. On to měl zrovna jako na 2 korunách a řešil, jestli to už teda má fakt prodat nebo ne. Tak tím jsme se asi prošli všichni nějakou takovou epizodu. Já jsem se z toho samozřejmě poučil, že nejsem chytřejší než trhy, nebo ne o moc. A určitě mě to naučilo větší skromnosti, nebo větší pozornosti tomu, řekněme, orientovat se při tom investování jako podle méně zjevných ukazatelů. Ono ne všechno, co se třeba podle PIčka jeví levné, tak je jako dobrá investice. No. A z těch úplných začátků nějaká chyba, vzpomenete si? Tak tohle byla asi taková jako chyba ze začátku, bych tak řekl. No, já jsem to měl jednoduché, tím, že jsem neměl velký disponibilní kapitál na jednorázovou investici, tak jsem se tomuhle ušetřil a začal jsem investovat pravidelně. Tam moc chyb de facto nenaděláte. A co může být chyba, tak je nadměrné očekávání, kdy vlastně se snažíte investovat například do poměrně agresivních nástrojů, dynamických akcí. A myslíte si, nebo podvědomně si myslíte, že vyděláte brzo balík. A ono to tak nefunguje. Ono ten snowball efekt opravdu se dostaví až po čase. A po čase teprve zjistíte, že opravdu není zas tak dlouhé období, kdy si můžete na ty peníze sáhnout. Ono je to ve výsledku dobře, protože byste jinak dřív utratili. Ale v podstatě asi tohle. Nadměrné očekávání z investice a možná investice do úzce zaměřených regionů, sektorů. A například ještě moc neznám nikoho, komu se povedla investice do Ruska, ale tím bych to nechtěl nějak zkazovat. Je to o tom si to zažít a ze začátku ty chyby přicházejí, ale to je normální. S tím malým kapitálem to tolik nevadí, u těch pravidelných investic to tolik nevadí. Takže. Poslední otázka, něco, co bychom mohli nazvat otázkou pod čarou tohoto bloku. Informační zdroje. Kam, když přemýšlím o tom, že začnu investovat, se podívat, kde začít, jinými slovy. A bude to tam ideálně, čtivým způsobem, no tak pochopitelně, o tom nepochybujte. Bude to tam jednak čtivým způsobem a jednak polopaticky, respektive pochopitelně napsané a ještě do třetice ideálně ve stručné formě, protože kdo má dnes čas číst. Teď jsem chtěl říct knihu, ale nechci se vám dotknout, tak spoustu stran.
Miloš. Tak já musím zpropagovat naše stránky, samozřejmě ingfondy.cz, ale tam najdete obecné informace o tom, jaké je názvosloví v investicích, o tom, jakým způsobem se rozdělit na to, jestli chci investovat dynamicky, konzervativně, vyváženě. A jsou to spíše takové oddělené bloky, ale co se týče nějakého sumáře, tak je dobré zajít třeba do knihovny. Určitě zde na vše je spousta literatury, ale shodou okolností nedávno napsal můj kamarád investor 21. století, Michal Stupavský, což je o investování samozřejmě, ale je tam velmi kladen důraz na behaviorální předsudky, to znamená nadměrná očekávání o tom, jak lidé psychologicky reagují na různé stavy, jak si myslí právě, že ta investice bude dobrá v případě, že propadne, tak jak realizují ztráty předčasně brzo, nedokážu diverzifikovat, to znamená investovat jak do dluhopisů, akcí, peněžního trhu. Takže tuto knihu bych mohl doporučit. Důležitý je taky to, že máte ekonomické vzdělání. Ono, spousta věcí je daná tím, jak se tím ekonomikám daří z toho dlouhodobého hlediska. Je to určitě zásadní faktor. A vím, že Aleš něco napsal, takže předám slovo spíš. Tak když už jste mi tak... Mě, pánové, koukám. Fajn. Když už jste mi tak hezky, když si tady tak hezky nahráváme, tak já se teda pochlubím. Taky jsem napsal teďka knihu, vyšla skoro koností před týdnem, jmenuje se to teda velice marketingově Průvěc úspěšného investora, ale je to vlastně čistě příručka o podílových fondech a o ETFkách. Ta kapitola o ETFkách je tam teda relativně kratší, a pak je tam ještě něco o hedge fondech, na to teda nechci se vás dotknout, ale na hedge fond asi dostatečný kapitál ještě nemáte. Ale je to taky taková, je to právě cílené hodně na jednak samozřejmě jako vzdělávací příručka třeba pro finanční poradce, ale i na studenty financí. Ono musím říct, že třeba za svých studií tady, když jsem měl vedlejšku na financích, tak jsme se vlastně o těch reálích toho, jak třeba fungují podílové fondy a ETFka, zas tak moc toho v té výuce nedozvěděl. A takže jsem se snažil i trošku tohleto jakoby zaplnit, ale samozřejmě nechci si dělat sebepropagaci jenom sobě, těch knížek je spousta. Namátkou pan Gladiš vydal Naučte se investovat, což je taková úplně základní příručka, taky už dlouhou dobu v knihkupectvích. Pan Gladiš je vlastně manažer hedge fondu Vltava, jestli jsem nespletl název. A potom samozřejmě spousta webů, že jo, kromě investičního webu. Co bych tak jako zmínil, zase trošku sebepropagace, Finmac.cz, Peníze.cz, to jsou takové jako zase, řekl bych, až laicky orientované stránky, kde se dozvíte spoustu aktualit. Z těch zahraničních zdrojů o trzích, samozřejmě Bloomberg má třeba velice dobré zpravodajství z trhů, Financial Times mají blog, který se jmenuje FT Alphaville, tam jsou hodně už, řekl bych, až specializované technické věci o trzích, takové ty základy jako dění. Jsou toho mraky na internetu samozřejmě. Ono je možná stejně složité si vybrat kvalitní informační zdroje jako ty vlastní investiční analýzy. Amen. Než se dostaneme k tomu, co je to dynamicky a konzervativně investující jedinec, o čemž tady mluvil Miloš, případně podílové fondy, co jsou ETFka a hedge fondy, o čemž mluvil Aleš, tak se zeptám vás, pokud máte něco týkající se prvního bloku, to, co jsme teď probrali, historky z podsvětí a ze začátku našich hostů, případně týkající se informačních zdrojů, máte prostor. Nikolivek. Teda v sedmi lidech jsme to minule zvládli líp, ty otázky. Dobře, nebudu vás trápit. Jdeme dál, pánové. OK. Jsem přesvědčený o tom, že bych měl začít investovat. Něco jsem si k tomu načet a dozvěděl jsem. Asi bych si měl uvědomit, kdo vlastně jsem. To je součást té přípravy. Je to tak. Sice... Vy máte za povinnost vy taky ten dotazník vyplňovat šílený nebo ne? Každý zprostředkovatel v podstatě je to by. No. Ten, kdo s tím ještě nemáte zkušenost, až půjdete v podstatě kamkoliv ke zprostředkovateli neboli nějakému prostředníkovi, který vám nechá dosáhnout na trh, tak vyplníte báječný dotazník, ve kterém se zeptají na spoustu osobních citlivých informací. A na základě toho tabulkově vám řeknou, kdo jste a jak byste měli investovat. Já myslím, že je to mnohem lepší si rozmyslet doma, v klidu. A vás se, pánové, ptám, jak
si to takový člověk s pomocí čeho vlastně může určit? Dá se vymyslet jakási kuchařka, pár otázek, které by nám naznačily, nebo je to o nějakém testování? No, nevím, jestli takhle jakoby z hlavy dám dohromady nějaké otázky. Samozřejmě jako správně jste se ironicky pousmál těmi investičními dotazníky. Ono samozřejmě je to prostě nějaký formulář, který skutečně jako hrubě zjednodušuje. Je to samozřejmě dané jako regulatorní povinností. Ono se v praxi ukazuje, že třeba jako ty behaviorální disciplíny o tom, jak se ten člověk bude chovat, napoví samozřejmě mnohem víc než ten dotazník. Takže když vlastně se do toho pouštíte, tak možná to je na tom zamyslet se jakoby nad sebou, jak jsem se vlastně v minulosti choval, jestli mám tendenci prostě být konzervativní v tom smyslu, že třeba se bojím nových věcí, nebo naopak jako rád zkouším nové věci, objevuju. Pokud třeba někdo zkoušíte podnikat, tak zase už to zase vypovídá o vás, že máte asi nějakou toleranci k riziku zvýšenou. Dokonce jsem někde v nějaké přednášce, která byla právě přesně na tohoto téma, tak ten přednášející byl z nějaké privátní banky, říkal, že vlastně jim vyšlo, že i jakoby takové sociodemografické věci vlastně vypovídají hodně o tom chování, že třeba děti z rodin podnikatelů potom mají vlastně zvýšenou toleranci k riziku a jsou ti lidi schopní investovat rizikověji. Naopak zase třeba, když někdo začíná investovat vlastně v krizi, tak potom vychází, že jakoby je konzervativnější. Ono se to ukazuje třeba lidi, kteří začínali během velké deprese, a pak samozřejmě ti klienti, kteří začínali teďka těsně před krizí, to tam vrhli, že jo, všechno na ty trhy, tak taky to pak jako ovlivní na desítky let dopředu potom jejich toleranci k riziku. A takže to, ono to je hodně takový jako subjektivní, tím, že začínáte investovat, tak on se člověk jako nemá moc čeho chytit, takže ono to je spíš možná o tom jako zkusit to, něco si teda jako fakt koupit a pak se pozorovat, jak na to reaguju. Jo. Jestli mě to prostě, i ta tisícovka, kterou tam někde mám, a jestli mě to působí jako bolest, když tam zrovna z ní nemám tisícovku, ale 700, tak bych asi už tam neměl zase tak nějak zásadně přihazovat třeba jednorázově, ale pokračovat v té pravidelné investici jenom pozvolně, nebo třeba přehodnotit tu strategii. Pokud prostě vám to nečiní problémy subjektivně, tak asi tak. No, nevím, jestli to dává smysl, to jsem řekl. Miloši, jedna věc je dotazník, druhá věc je, že máte nějaký subjektivní pocit z těch lidí, kteří přijdou, z těch klientů nebo potenciálních klientů. Ten subjektivní pocit asi částečně lze nějak kvantifikovat nebo popsat, to znamená, na co konkrétně vy se zaměříte, co konkrétně vám řekne, jestli ten investor je spíš, jak se říká, defenzivní, nebo radši se drží při zdi, sází níž, ale s jistotou, anebo jestli je to ten agresivní typ, který je schopen tam hodit několik tisíc na NVR nebo cokoliv jiného. Nevím, do jaký míry sledujete pražskou burzu, tak NVR je teďka hodně velký hit, který propad. Kde to bylo NVR-ko? Já myslím, že už snad asi, no to taky nevím, ale teď asi na dvou halířích. Teď asi na dvou halířích. Předtím to bylo asi 20 před rokem, myslím. Před rokem 20, před nějakýma 3-4 lety to bylo někde na nějakých jako trojciferných hodnotách, například, jenom aby jsme dodali background. Zpět k otázce. Jasně. Takže na základě čeho vy to vysledujete? Ono, jedna věc je na základě čeho, druhá věc je taková obecného charakteru. Češi jsou hodně konzervativní, jo? Nemají ochotu riskovat, když mají kapitál, a berou radši jistotu. A samozřejmě to je nějaká premisa, každý investor takový není. A dá se zjišťovat určitě právě ta zkušenost toho investora, to znamená, jestli už nějakým způsobem působil na kapitálových trzích, jestli si něco odžil, jak na to reagoval. A dá se zeptat na aktuální i rodinnou situaci, k čemu ty peníze potřebuje. Pokud má volné cash flow, které prostě nepotřebuje k ničemu, neví, nemá zaměření, tak ho to bude asi pálit méně, než když si spoří třeba pro děti. Jo, to znamená tak, aby měli na svou školu. Takže ono je to jakoby o tom pochopit ty cíle, také stanovit investiční horizont, to znamená, za jak dlouho chci ten cíl naplnit. Posoudit toho klienta potom se dá třeba pomocí různých otázek, třeba jak reagoval právě na ty propady, a jakou kolísavost toho fondu je ochoten podstoupit. Jo? Když mu nakreslíte nějakou čáru a na tom investici,
tak vlastně se můžete zeptat, jestli by ustál nějakým způsobem propad o 20%, 25%, nebo už je to pro něj moc. A tím cílíte potom na nějaké portfolio, které by mělo být o malinko konzervativnější, než on říká, protože to očekávání je tam přehnané. A jenom z vlastní zkušenosti určitě lepšími investory jsou ženy, a jsou vytrvalejší a dokážou lépe ustát právě tu svoji investici, protože ty přehnané očekávání takový nemají a více orientují na to, na jak ty peníze využít potom v budoucnu. Takže ono je to složité. No. Určitě čím víc dotazů, tím líp, ale primárně se zaměřovat na ty cíle, které chci dosáhnout, a na ty zkušenosti a znalosti toho investora o těch finančních trzích. Takže asi tak. Pro zajímavost, kdo by se tady považoval nebo se považuje za, řekněme, agresivního investora? Děkuju za odvahu. 3, 4, 3,5 to bylo takový na půl. A zajímavé, že to byly ty jiní, než co investovali předtím, jakože se zvedli jiný ruce. Ty, co investují, už jsou z toho vylečený. Kdo by se považoval spíše za toho investora, který se drží při zdi defenzivního? A teď mi řekněte zbytek, jako nechce se vám zvedat ruka, nebo jste skutečně neutrální takzvaně. OK, pánové, takže máme nějakou hrubou představu o tom, jak to na tom trhu vypadá a kdo jsme my. Přejdeme k tomu, co myslím, že bude většinu lidí tady zajímat nejvíc, a to, s čím tady začít. S čím jste, schválně začneme opět jako malé okénko do duše současného analytika, respektive experta. Čím jste začínali vy? A jak se vám to vyplatilo nebo nevyplatilo, Aleši? No tak když pominu tu svoji spekulativní zkušenost, tak docela se držím toho, co kážu, čili příliš se snažím jako nekázat vodu a nepít víno. To znamená, investuju do fondů, víceméně plus minus do těch samých, co sám doporučuju, takže mám nějaké akciové fondy, trošku něco málo nějakých rizikových dluhopisů. A to je v podstatě to. A myslím si, že aktuálně jsem v plusu, abych řekl pravdu, tak to ani nesleduju. To je panečku slovo. A začínal jste už s touhle strategií, to znamená, začínal jste přes fondy s investicema do těch několika nástrojů, které jste zmínil? Když pominu teda tu spekulativní, co nebylo NVR-ko, tak jinak se držím. Tak nám to řekněte, co to bylo. Ne, to bych se ztrapnil, to nejde. Takže po druhý skleničce vody to zkusím. Jo. Co vy máte? Já jsem na tom hodně podobně. Znamená to tím, že jsem pracoval pro broukera, který primárně prodával podílové fondy, tak zjistíte, že spoustu věcí opravdu řešit jako běžný investor nemusíte. A to znamená, vyberete si strategii, které dokážete rozumět, vyberete si cíl, vyberete si třídu aktiv a zvolíte správný poměr mezi rizikem a výnosem. A v podstatě ty zkušenosti mám hodně z těch podílových fondů, po případě investic do akcí, ale to se týče spíš tohoto regionu. Na pražské burze pořád je pár titulů, třeba dividendového charakteru, na které se dá spolehnout, a to samé v okolí se dá podívat po zajímavých titulech jako doplněk toho fondového portfolia, ale primárně bych to cílil na podílové fondy a takové zkušenosti já i mám. Než se dostaneme k nějakému modelovému portfoliu pro začínajícího investora, tak se zeptám, co by do toho portfolia podle vás určitě nemělo patřit, neboli s čím doporučujete raději nezačínat? Mohu začít? Třeba. No tak asi bych rozhodně nedoporučoval začínat s Forexem nebo s něčím takovým. Forex, obchodování změnou. Pojďme to, pánové, já nevím, jak moc se tu lidé vědí nebo nevědí. Tak od teďka nové pravidlo, jakmile řeknete ETF, tak vysvětlete, jo? Jedna až tři věty vysvětlit, co to je, to samý Forex a podobně. Díky. No, takže je to tak. Nebudete úplně primárně proti. Nebo všichni víme, kde, co je Forex, ne kdo je Forex. Věděli jsme? Ne. Tak protože tam je párkrát ne, tak poprosím, aby stručně, ale jasně bylo definovaný. Díky. Jasně, takže obchodování směnami, to znamená, že osázíte na to, jestli dolar půjde proti euru tam, nebo třeba koruna proti euru, já nevím co všechno. Tím, že ty měnové pohyby zase nejsou tak velký, tak se na to sází pomocí nějakého finančního derivátu, kde potom vlastně máte páku finanční, takže i s malým kapitálem můžete vlastně hodně vydělat a taky hodně prodělat.
Najděte si, jak by dopadla investiční soutěž nejmenovaného brokera s Leošem Marešem, kde investoval Leoš Mareš proti Jindřichu Šídlovi z Hospodářských novin. A to, jak to postupovalo, ta soutěž, a jak to Leoš Mareš komentoval, a jak nakonec oba skončili, tak to celkem o mnohem vypovídá. A mimochodem, jako možná tady někdo, obchodujete někdo Forex třeba? Jedna ruka, jo, tady kolega, tam. Jo, já vám to neberu, samozřejmě určitě je to velmi poučné. Mě, když se na to nějaký klient zeptá, tak mu to velice důrazně rozmluvím, protože ty statistiky jsou samozřejmě dost neúprosné. A dost pěkný pohled je podívat se na finanční výkazy jednoho brokera amerického, který vlastně je veřejně obchodovaný, to znamená, musí odkrývat čísla. A ten provizní příjem je skutečně v řádu desítek procent klientského kapitálu ročně. To znamená, že ty peníze se tam protočí a průměrný investor na tom Forexu projede skutečně desítky procent. Samozřejmě, jako pokud máte štěstí nebo máte schopnosti, tak možná jste ten jeden z deseti nebo jeden ze sta, který skutečně na to pohádkově vydělá. Takže asi bych si ale neradil začínat jako s první investicí. No. Ono těch nabídek je ale na trhu spousta, takže... Takže to, proto to tady říkám, že se s tím pravděpodobně setkáte, ať už někde na internetu, nebo vám to o tom kamarád bude říkat u piva. Takže proto to zmiňuju. No. Takže ne Forexu. Já myslím mimochodem ty demo účty, že nejsou vůbec špatná věc, pánové, co vy na to? Jako pro tuhle jakou skupinu si něco zkoušet? Zkoušeli jste to vy? Jakou s tím máte zkušenost? Přiznám se, neskoušel jsem demo obchodování, ale v zásadě proč ne? Jako neproděláte reální peníze, takže... Vzdělávací aktivita velice, velice poučná, no. Ještě to může být v rámci nějaký hry a vyhrajete třeba oplatky nebo tak něco. Nebo iPhone nebo něco, že jo, tak dávají se ceny docela těch soutěží. No. Takže... Nebo večeři s Leošem Marešem. Nebo večeři s Leošem Marešem, no. Zvláště dámy teda asi jako... Leoše teda budou zajímat. Možná i někteří páni. Když Leoš platí, proč? Já nevím, jak to Leoš má, jestli jako... Tak to jsme odbočili, Miloši. Ale to prosím vás ne na Twitter, jo, ne na Twitter. Už to tam je. Co ne? Tak určitě, jak říkal Aleš, neobchodovat nějakým způsobem na dluh, to znamená i na nějakou páku, kde můžu vydělat daleko více, než mám vlastního kapitálu. Víte většina, všichni, co je páka? On to tady Aleš trošku nakous, ale... Myslím, že jsou se dočíst, ale to takový... Jo. Právě na těch demo verzích tam je to nějak popsané, ale hrozně krkolovně. Okay, takže ta vstupka. Pokud vám nějaký broker neumí vysvětlit, co je páka, tak s ním neobchodujte, ne, protože to by měl... Plus jako demo účet. Jo. No a tak jako pokud to někdo nemá na tom webu nějak přehledně... Páka, tak, vysvětlit, stručně, rychle. Páka znamená využití cizího kapitálu k obchodování, to znamená tím, že vlastně máte půjčený třeba 90% peněz, a platíte nějaký fixní úrok samozřejmě za ty půjčené peníze, takže ten zisk z toho nástroje potom prostě schábnete vy. A čili v tom poměru, v jakém máte poměr vlastně celkového kapitálu k tomu vlastnímu, tak se vám násobí zisky, ale taky se vám násobí ztráty. Takže když si zapáším investici v věku jedný, tak můžu vydělat dvojnásobek, ale tak můžu prodělat dvojnásobek. Je to jako kdybyste šli do banky, půjčili si peníze, šli do kasína a hodili to tam na černou nebo na červenou. Může to dopadnout dobře, no, nebo ne. Tak ona vlastně jako celá finanční krize byla o tom, že i jako subjekty v ekonomice, že jo, banky, bankami počínají a spotřebitelé, že udělali to samý, že jo. Všichni si šli půjčit na kasino a úplně to nedopadlo dobře. Dál bych Pardon. Se, no já k tomu za stolik nemám, ale vyhnul bych se spekulativním investicím obecně. V podstatě, když investujete, tak víte do čeho, znáte danou strategii, víte na jak dlouho, a znáte ty aktiva, případně manažera toho fondu. Jo, tohle jsou základní asi důvody, proč investovat a očekávám tam nějaké zhodnocení, které by se mělo naplnit s velkou pravděpodobností. U těch spekulativních obchodů sázíte právě na nějaké pohyby daných měn, komodit a tak podobně, takže tomuhle bych radil se vyhnout od začátku a je to jako hodně pro silné nátury a stojí to spousty času se daným investicím, spíše spekulacím věnovat. Když takže možná jenom, jestli můžu podotknout, možná lepší, jako když už spekulovat, tak radši v mladším věku než později, protože když si nabijete, jak to tady padlo, na začátku s malým kapitálem, tak to určitě bolí méně, než si nabít potom v 35 s rodinným jměním. Takže nebo před odchodem do důchodu. Nebo před odchodem do důchodu, to se, to i takové případy se stávají. Takže jo, to,
v zásadě proč ne, jako zaspokojovat si s 5000 z brigády jako asi je rozhodně moudřejší, než spekulovat s 5 milionama jako rodinných tak, z větší brigády. No. Zmínili jsme tu dvě možné cesty, vy jste samozřejmě už naznačili, kterou preferujete, ale pojďme to trochu porovnat. Tu cestu přes prostředníka chcete-li, to znamená, dejme příklad fondy, to jsou asi ty nejtradičnější věci, které se nabízejí. A pak ta cesta obchodování na vlastní triko. Otevřu si účet, ať je to Saxo, nebo kdokoliv jiný, X-Trade Brokers, Bossa, a něco si tam u ní obchodu, komodity, akcie, cokoliv. Výhody, nevýhody, Miloši? Tak já začnu těmi fondami. Ono je to o tom, jak jsem říkal, vyberete si fond, strategii, víte, do čeho investujete, spíše do té strategie toho fondu. To znamená, víte, jakým způsobem obchoduje ten fond, co má za cíl, jestli překonávat nějaký benchmark, což je nějaký třeba průměr toho daného trhu. A ty fondy mají hodně i vykazovací povinnost vůči vám. To znamená, jsou takzvané statuty fondů, fact sheety, měsíční zprávy, kde se dozvíte o dané výkonnosti, o struktuře daných aktiv. Stojí vás to méně času, takže ta výhoda je určitě v tom, že veškerou tu zprávu jakoby za vás dělá manažer, který pokud dlouhodobě překonává trh, tak vlastně tu práci dělá dobře. Jo, to znamená, jsou nějaké ukazatele. Překonávat dlouhodobě trh. Znamená to právě být nad benchmarkem, to znamená být... Co je benchmark? Jsem říkal. nějaký index daného trhu, jo? To znamená, když mám... Praze. Přesně tak. Když mám český akciový fond, tak můžu mít benchmark PX, pražskou burzu, nějaký střed toho trhu. Takže to jsou ty výhody do těch fondů. Nevýhody, nečekejte od toho nějaké extrémní zisky. Potom poplatková struktura, je potřeba se podívat, jaké jsou poplatky. Některé fondy jsou poměrně drahé za to, co nabízí. Dejme příklad nějakého intervalu, ve kterém se poplatky fondu pohybujou, aby jsme viděli, co je drahý, co je rozumný. Obvykle se to dělí na vstupní poplatky, kdy vlastně ta nákladovost je od řekněme 1% u těch fondů peněžního trhu, dluhopisových fondů, až po 5% u těch dynamických nástrojů, jako jsou akcie, komodity. A potom je potřeba se podívat i na správcovský poplatek, takzvané management fee, které je účtováno za správu toho fondu, to znamená, ten manažer toho fondu si účtuje něco, za co ho živí v podstatě. Jo? To znamená, pokud vám spravuje nějakým způsobem daná aktiva, tak si za to bere odměnu a to je ten správní poplatek. A některé fondy si dokonce účtují success fee, to znamená odměnu za zisk, ale dá se tady, co se týče té nákladovosti fondu, to je kontinuální, podívat na TER, vlastně nákladovost, total expense ratio, která vám napoví, jak je ten fond drahý. Na druhou stranu... Asi bychom měli doplnit, že zatímco si účtujou success fee, tak unsuccess fee žádný nemůžete jim naučtovat. Nebo už nějaký fondy takhle jsou kreativní, ne? Neslyšel jsem o tom. Ale... já už nevím, co jsem přesně vám chtěl říct, ale... Vy jste jmenoval fondy, výhody, nevýhody, pojďme teda k tomu obchodování na vlastní účet, či vlastní triko. Jasně. Je to náročnější vybrat si region, investovat byste měli do něčeho, čemu rozumíte, to znamená, začnete třeba na pražské burze nebo trzích kolem. Zase je potřeba se podívat na tu poplatkovou strukturu, kdy mnohdy jsou ty aktiva účtovány tak, že prostě musíte zaplatit nějaký fixní vstup. Některá aktiva jsou příliš drahá, prostě koupit si akci Google a podobně stojí poměrně hodně peněz. To znamená dost. Což je jenom, abych doplnil akcie firmy Warrena Buffetta, tak já nevím, kolik stojí teďka. Myslím, že je $100,000 jedna teďka tak nějak. Jo, takže je to o tom, jestli máte dostatek kapitálu na to diverzifikovat portfolio a nějakým způsobem ho spravovat, protože řada těch fondů má za cíl, neříkám, že každému se to daří, a nějakým způsobem zhodnocovat kapitál, ale taky samozřejmě v případě propadu, pokud to fondu umožňuje ten statut, tak vlastně zabránit nějakým propadům, odprodat třeba nějaká aktiva, jít více do peněz. Ta výhoda toho vlastního obchodování, můžete vydělat spousty peněz, ale počítejte s větší volatilitou.
je potřeba neustále sledovat a vyhodnocovat to, zda ta akcie je zajímavá, jestli je dost pro vás levná, to znamená, jestli se vyplatí do ní investovat, to samé. A potom ještě možná další věc, já tam vidím teda spíš nevýhody, ale v oblasti dluhopisů je docela problematické jakoby nakoupit zase nějaký dluhopis, který je denominovaný, má jmenovitou hodnotu na 100 000 a víc. To znamená, zase vás to bude stejně směřovat do těch podílových fondů, minimálně v té dluhopisové oblasti. Takže je to na zvážení, Aleš asi doplní víc možná. Než doplní dvě věci, a jedna diverzifikace, nedávejte všechny vajíčka do jednoho košíku. Volatilita, to, jak je trh nebo není rozbouřený, jak ta křivka takhle lítá nahoru víc nebo míň. Druhá věc, Míšo. Můžu se jenom zeptat, do které kategorie spadá, já nevím, jo? Třeba si založím u broukera účet, dejme to, nevím, zajdu na FIO.cz, tam si založím účet. Jak to tam je třeba s poplatkama? Já i vím, že je tam třeba nějaký, jakože to není jen tak, že si člověk prostě nakoupí ty akcie, teďka s tím obchoduje. A když to chce třeba rychle prodat, tak je tam i nějaký zdanění třeba velký, nebo tak, jak to tam je? Jasně, to je taky důležitý sledovat v podstatě danou legislativu, když obchodujete, nakupujete SD, tak máte daňovou povinnost, ten daňový test je 3 roky. To znamená, třeba je potřeba si hlídat, když mezi nákupem a prodejem uplyne doba kratší než 3 roky a zároveň odprodáte alespoň za 100 000 v tom daném roce, tak je potřeba podat daňové přiznání. Samozřejmě, pokud nerealizujete zisk, tak není nutné ho danit. Co se týče, každá ta společnost by měla mít svůj sazebník, to znamená, kolik si účtuje. A jak jsem říkal, záleží to na přímo dané třeba akci nebo daném trhu, jaký ten náklad je. To, když přijdete do FIA, tak FIO vám otevře účet, právě je to ta varianta, kdy si chcete jakoby spravovat to portfolio spíše sama. To znamená, nakupujete akcie třeba přímo na finančních trzích a tím pádem zase některé ty informace, jaké jsou povinné dodávat o těch fundech, jakoby tam nebudete mít, jo? Je potřeba si je více dohledávat a určitě danit, když držíte i nějaké dividendové akcie, přijde vám dividenda, zase je potřeba si dát pozor na to, aby byly zdaněné. Takže to je třeba i nevýhoda, protože většina těch fondů to dělá za vás, reinvestuje například dividendy dále do toho fondu, takže ta práce s tím je daleko jednodušší. No. Aleši, Miloš tady nějakým způsobem naznačil jakýsi interval, ve kterým se pohybujeme, nebo začínající investor se pohybuje, jaký jsou pro a proti obecně. Pojďme být trochu konkrétnější. Řekněme, což je asi jednodušší, že chci začít investovat a chci začít tím, že začnu obchodovat na vlastní triko. Jaký trhy bys mi doporučil, respektive byste mi doporučil, protože si vykáme? Na vlastní triko, jo. Tak když už bych jako měl teda proti svému vnitřnímu přesvědčení tady něco takhle říct, tak asi... Když přijde klient a má prostě jasno v tom, že chce obchodovat sebe, ale chce poradit, jako mám obchodovat americké akcie, evropské akcie. Mám začít komoditama nebo akciema a tak dále. Zkusme vymyslet nějakou rozumnou matici, na který je ta nejnižší pravděpodobnost, že hodně prodělá. Jasně, no tak upřímně řečeno, když takovýhle klient přijde, tak já zase z pozice analytika fondu, tak jako se modlím, aby takových klientů nebylo moc, protože to je pak strašně těžký s takovým klientem pracovat. Ale no moc ne, protože my jsme skoro okolností vlastně, no nebudu zabíhat do TU, ono jako... Už jich moc není. Ty zkušenosti s makléřskými firmami jako z praxe nejsou vždycky úplně růžové, takhle bych to zaobalil. Jo, ale zpátky k otázce, asi žádnou velkou exotiku, prostě nějaké vyspělé trhy, nevrhnout prostě 100% portfolia do Číny, kde prostě je to taková trošku jako pro západní investory malinko černá skřínka, možná ne vždycky. Teď jsem někde četl odkaz na článek, který se jmenoval Čtení mezi řádky v asijských finančních výkazech, jakože návod pro investory vlastně, jak se vyznat
na těchto exotických trzích, takže já bych spíš volil prostě Evropu, Ameriku. A když už někdo chce takhle jakoby na vlastní pěst tradovat, já si myslím, že třeba jako není úplně marné v rámci nějakého sebevzdělávání zkusit nějaký takový ten klasický bottom up stock picking, to znamená jako od toho základu, ne že jdete od makra a sledujete sazby, já nevím něco, ale vložně si snažíte vybrat nějaké konkrétní firmy. A tak jako minimálně, když tohleto budete dělat, tak si pocvičíte angličtinu a pocvičíte si účetnictví. Což ani jedno nebude k zahození, jo, takže... Když nic jiného bude se vám to tady hodit ve škole. Přesně tak, takže něco takového jako bych v zásadě s tím neměl problém. Jo. Na vyspělém trhu to znamená prostě New York Stock Exchange, Evropa, Frankfurt. Ono i na těchto větších trzích je větší likvidita, nižší spready. Ta regulace je tam přece jenom větší, což ne vždycky samozřejmě ku prospěchu věci, ale minimálně jste jako investor. Rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou, když si koupíte akcie a obratem ji budete chtít prodat, tak realizujete nějakou malou ztrátu. Na vysoce likvidním trhu ta ztráta bude malinká. K té regulaci zase na těch západních trzích jste o něco líp jakoby chrání jako investoři, takže... Samozřejmě otázka, která je velmi aktuální, nicméně pokud někdo přemýšlí právě teď, že začne investovat, tak vysoce relevantní. Doporučujete Ameriku, Evropu, zejména u té Ameriky, když se podíváme na to, kde ty trhy v tuto chvíli jsou, tak se vkrádá otázka, jestli skutečně začít ve chvíli, kdy jsou na těch historických maximech a s každým dalším dnem na ně útočí a s každým dalším útokem, tak se spekuluje o tom, že teď už přijde ta korekce a hluboký propad. Počkal byste si na to? Přijde? Teď se trošku jakoby dostáváme od tématu dnešního k něčemu jinému, ale myslím si, že tak, to má souvislost. Kdybych to věděl, že přijde, tak půjdu a vezmu si tu finanční páku a udělám tu... To je to, že oni samozřejmě, analytici jako to samozřejmě taky nevědí, ale to si nalíme čistého vína. To neví nikdo v podstatě, kam ten trh půjde. Kdo to ví, tak samozřejmě na to spekuluje. Takhle, jo, nějaká korekce přijde určitě vždycky. A pokud se toho bojím, tak bych asi na tom trhu neměl být nikdy. Že jo. To, že korekce přijde, tak to už samozřejmě ti medvědí investoři, to znamená ti, kteří spekulují, kteří čekají pokles, protože medvěd že jo, takhle tlapou dělá a bík zase těma rohama útočí takhle nahoru, takže od toho vzniklo vlastně bíci medvědi, že jo. Tak to už říkají vlastně poslední dva roky, ono to tak nějak pořád ta Amerika leze nahoru. A kdyby to říkali v 90. letech, tak vlastně v 90. letech byl taky obrovský bíčí trh, tak by neměli by pravdu vlastně skoro 10 let v kuse. Zase to bude znít jako kliše, ale na tohle to je prostě fakt nejlepší recept, pravidelná investice a nikdo nic lepšího do dneška nevymyslel. Takže prostě zainvestovat teď a když se to zhoupne, tak to brát jako v podstatě příležitost, která je standardní, prostě trh jde nahoru a dolů. Okay. To jsou teda investice na vlastní triko. Co se těch fondů týče a začínajícího investora, zkusme dát nějaký, já nevím, jestli konkrétní příklad, ale načrtněte fond, který si myslíte, že by pro takového neutrálně k riziku přistupujícího člověka byl rozumný. A nebo možná můžeme dát i příklad, proč ne? Aby tady prostě bylo jasno, co je dobrý. Když jsme řekli západoevropský a americký trhy pro toho akciový, pro toho, kdo chce začít obchodovat na vlastní triko, tak co je dobrý pro toho, kdo chce jít tou fondovou cestou? Tak to je samozřejmě strašně individuální. Jo. Zase jsme zpátky u toho horizontu a účelu a já nevím čeho. Takže asi těžko budu říkat paušálně, ono taky záleží na částce, že jo. Pokud máte 500, takže to nemám říkat, nebo to mám říct, jo. Ne, to jenom říkám, jako to ještě tady mám takhle na seznamu. Jo, ale pokud máte 500 měsíčně, tak fakt asi jako není jiný řešení, než si pořídit nějaký fond, který vlastně to diverzifikaci řeší za vás. Jsou na trhu řešení, který vlastně za 500 nakoupíte, fond, který sám o sobě investuje v Evropě, Americe, já nevím kde. A samozřejmě nevýhoda těch fondů třeba může být trošku zase větší, jako ta poplatková náročnost. A když ta částka je větší, řádu, já nevím, 20 000 měsíčně, tak už si můžu vybrat 4-5 fondů. A tak asi bych tam prostě dal něco na ty americké akcie, něco na ty evropské. Něco třeba na nějaký, samozřejmě v situaci na dluhopisových trzích, která je teďka, která je taková dost složitá, tak se těžko radí investovat někomu do dluhopisů, ale pořád ještě se dají koupit fondy, kde jako nějaký výnosový potenciál je, nějaké třeba firemní dluhopisy. Nevím, zatím to na nás nemíří, tak bych se tím nevzrušoval.
No, takže asi tak, no. Já jsem tady pronesl tu větu, kolik zhodnotil akciový index MSCI World, světový akciový index, za posledních 10 let, zhruba 5% ročně. A ukazuje očištěný, očištěný o inflaci, nebo ne? Ne, ne, ne. Ukazuje se, že ten potenciál už nebude takový. Rozdělil bych to období před Lehmanama a po Lehmanech. A to období je teďka uměle stimulováno. Pád Lehman Brothers. Všichni víme, co to je, kdy se to stalo, proč se to stalo. 6 let výročí nedávno, takže. Super. Někdo ne? To je takový trik, já vám to prozradím. Jo. Učitelé to velmi často používají. Používám to i já a funguje to 100%. Pokud chci, aby třída odsouhlasila, že si vezmeme přestávku, řeknu, kdo je proti přestávce. A vy se samozřejmě nikdo nepřihlásíte. A naopak. Pokračuj. Přemýšlejte o tom, jo? Až zase se učitel zeptá na něco, co vy opravdu chcete dělat, tu ruku zvedněte. Strhněte určitě dáv a prohlasujete něco, co ten učitel evidentně nechtěl, aby prohlasováno bylo. OK, tak ty výnosy, jak už jsem říkal, kolem 5%, ale ukazuje se, že ta diverzifikace, rozložení toho portfolia nejenom do akcí, ale i třeba do těch dluhopisů, zejména potom těch korporátních nebo takzvaných high yield s vysokým výnosem, to znamená nesoucí vysoký kupon, může přinést ještě dodatečný nadvýnos. Na druhou stranu vám může i snížit to riziko a většinou ho sníží, jo, dostatečně rozložená investice prostě nebude tak volatilní, kolísavá v čase. A můžete očekávat třeba i zhodnocení kolem 6%. A je taky potřeba si uvědomit, jakou tu inflaci v současnosti máme. Běžně dřív chodili klienti, prostě očekávali 5%, teďka jim v bankách dají prostě 1%, 0,5%, ale pořád jsou nějakým způsobem nad danou inflací. Jo. To znamená, je potřeba se na to dívat z toho reálného hlediska, z toho reálného výnosu. A jak jsem říkal, jako dobře diverzifikované portfolio, asi 6% můžete očekávat, 5-6%. Záleží, jestli čistého a na tom úhlu pohledu, záleží, jestli započítáváte inflaci anebo ty náklady toho fondu a tak podobně. Ale jsou i fondy, které prostě dokáží překonávat nějakým způsobem ten trh, ten daný index, takže výsledku těch 6% si myslím, že je slušný výkon a pokud se vám podaří udělat taková investice dlouhodobě, tak můžete být spokojení. Ale zeptám se na extrémy. Jaké číslo, kdyby firma slibovala, tak rozezní ty poplašné zvonky, to znamená, je to prostě přehnané a něco je tam špatně. A co je naopak příliš málo, jestli se to dá tak říct? Tak já začnu od konce. Jo. Příliš málo, ono situaci jako těch dnešních úrokových sazeb fakt jako příliš málo by byly možná záporné úrokové sazby. Toho se možná ještě dočkáme. Když si koupíte teďka státní dluhopis České republiky, tak v podstatě garantovaně proděláte po započtení inflace. A případně teda poplatku na tu investici. Když jsme tady byla zmínka o těch rizikových dluhopisech firem, tak po těch Lehman Brothers prostě jste si mohli koupit dluhopisy, které nesly do splatnosti 10-15% ročně. To znamená, když jste ten dluhopis koupili za tu tržní cenu, která byla 30%, třeba 30 nebo 40% nominálu a drželi jste ho do splatnosti, tak jste měli výnos fakt jako 10-15% ročně. I ty fondy to samozřejmě odrážely, ale málo kdo to takhle dokázal jakoby chytit. Dneska stejně riziková firma si půjčí za 5-6%, jo, úplně bez problémů. A to už jsou ty rizikovější. Jo. Nějaká středně riziková firma v Americe nebo v Evropě třeba za 4-3%, Microsoft si půjčí taky, si myslím, blízko nuly. Nekontroloval jsem samozřejmě čísla. Ale jo, takže ta příliš nízká hranice, to je jako problém. Ta příliš vysoká, kdy se rozezní varovné zvony nebo varovná světelka, nevím, jestli vy jste úplně tady jako naše publikum cílová skupina různých jako podvodníků, tím, že jste trošku jako odborníci minimálně tím oborem, který studujete, tak nevím, ale já se třeba v praxi na trhu setkávám prostě s nekalou konkurencí, která úplně běžně klientům slibuje, kupte si tady fond čínských akcí, vyděláte 15-20% ročně a tomu klientovi se samozřejmě osvítí očička a už mu to nejde vymluvit. Jo. Tohle už je jako v podstatě cokoliv nad 10% už jako je riskování opletaček s regulátorem víceméně v podstatě, jo, když bychom slibovali klientovi.
Pod těch 10 se to ještě nějak většinou naokecá, když to řeknu lapidárně, ale nad to už, je to trošku problematické. OK. Kyberměny, otázka. Bitcoin, no třeba, to je dobrá otázka, no, jako... Tady na vaše, nevím, jestli ještě teda přežila nějaká skupinka liberálních ekonomů, jestli ještě nebyli všichni vyhnáni z páté fakulty, ale... No, tak on je tam docela vyštípal všechny, že? Ale tak zrovna třeba v těchto kruzích, jako tyhle kryptoměny jsou poměrně populární, protože to je něco, co vlastně jako nepodléhá vládní kontrole, že jo, nedělá to ta centrální banka. Riskuju, že budu za pár let za blbce, ale já se přiznám, že v tom moc jako nevidím zatím důvod, proč bych to měl nějak jako využívat nebo do toho investovat. Vidím tam prostě rizika, ať už toho, že se prostě stalo, že vám tu internetovou peněženku někdo vykradne, nebo nějaký technický problém, něco podobného. A samozřejmě, aby to fungovalo jako finanční aktivum, že jo, tak známe takovou tu učebnicovou definici peněz, že jo, musí to být všeobecně přijímané, což v tuhle chvíli ještě je hodně, hodně daleko. Plus samozřejmě pak to jsou takový ty praktický riziko, jako to, že třeba když by to mělo rozšířit pro obchodování jakoby s e-shopama, tak jako firma samozřejmě máte problém, že když vám někdo zaplatí v bitcoinech, tak jak to zaúčtuju v tom účetnictví, jak to zdaním, jak to zahedžuju, když prostě obchoduju koruna euro a teďka mám bitcoin, takže mám kurzový riziko euro bitcoin, no tak jako na to mi žádná banka nesjedná jako deriváč, jo, abych si zajistil kurzový riziko. Takže jo, já jsem trošku skeptik, no, ještě jsem chtěl říct ta jedno, jestli ho jsem teďka zapomněl. Já to možná doplním k tomu Bitcoinu, obecně... Jo, pardon, já bych to zase zapomenu, jo, teďka, ale paradoxně teda... Takže ještě budeme čtvrtou abecedu, to bude na téma Bitcoin, teď to zkraťte. Teďka dokonce je už ETF, to je další ta zkratka, Exchange Traded Fund, to znamená fond, který bude obchodovaný na burze, tak už v Americe, nevím, jestli už byl spuštěný, ale mají požádáno, myslím, u regulátora vlastně na fond na ty Bitcoiny. Takže skutečně bude fond, ve kterém prostě si koupíte jakoby podíl a ono to bude držet ty bitcoiny, no. Tak uvidíme, no. Když byste teda jako chtěl, aniž byste si na počítači sám jako těžil, tak můžete investovat touhletou formou. Mně to přijde skutečně trošku jako bizarní, že to ten vůbec, že to třeba i ten regulátor povolí, no. Jako. No, to je právě ta otázka, kterou jsem chtěl říct já, to znamená, že jsme v nějakém prostředí, které už je tady dlouhodobě, tady právní prostředí, ty státy emitují vlastní měny, znáte pojem fiat money, znamená peníze s nuceným oběhem. To znamená, obyčejní lidé nad tímhle nepřemýšlí. Prostě důvěřují tomu právnímu prostředí, ve kterém žijí, používají tu měnu a dokud tady budou státy, dokud tady bude regulace, tak na ten Bitcoin v podstatě můžete zapomenout a vzít si to jako právě nějakou hračku na hraní v případě očekávání nějakého zhodnocení. Ale žádná ta vnitřní hodnota toho Bitcoinu, té měny tam není. To znamená určitě aktiva, jako jsou akcie, kde za kterou se schovává prostě nějaká firma, pracující lidé, nějaká přidaná hodnota, dluhopisy zase emitované firmami, státy. Tak to tady nehledejte. Tak možná doplním, no, jako no. Ďáblův advokát, tak za NVR tak je spousta lidí, kteří pracují díry v zemi a jo. Cena akcie je 0,2 plus minus. Máme státy, které zbankrotovaly a měnové reformy, takže on ten slib toho suveréna je to tak, není úplně tak potřeba brát v potaz a tak, že by byl vytesán. A pardon, možná teda pro případ, že by přijel jako někdo z východu na tanku, tak bych možná spíš než Bitcoin si fakt radši koupil to zlato, no, nevím, to, až vypnou proud a bude potřeba si koupit chleba, tak asi Bitcoin nezaplatíte, no. Otázka je, jestli zlatem jo, že? No. To je otázka, sluši. No, jako to je věc, kterou tady rozebíráme poměrně často, v podstatě jakákoliv měna se dá použít jako platidlo pouze, pokud ta vaše protistrana věří tomu, že ta konkrétní měna, to konkrétní platidlo má nějakou hodnotu. Jo? Jako ze zlata si nic neuděláte, zlato je měkký kov. No zuby. Aspoň.
Abyste s těma zubama měla ale co jíst. Pokud se dostaneme zpět k prvobytně pospolné společnosti, tak bych radši bral bronz nebo něco, z čeho si udělám oštěp a pak těma dásněma to, co ulovím, okusoval poctivě, než naopak. To už je takový doomsaying trošku, co tady provozujeme. Ale tak, aby jsme pobavili nakonec. Já to řeknu jinak, podle mě kryptoměny jsou tady a zůstanou. Možná Bitcoin je takový, jako takový zanikne, ale stoprocentně něco podobného v oběhu nejenom, že za 5, ale i za 20 let bude. A poslední slovo na toto téma, ono v současnosti už je spoustu měn v oběhu a ty měny porušují samozřejmě to nařízení, který má de facto takřka každý stát, že měnu může vydávat pouze suverén, to znamená centrální banka, která je ovládána nějakou státní strukturou. Akorát, že se o tom nemluví. Teď se o tom začalo mluvit i kvůli kryptoměnám a je to jedině dobře.